Překvapivě pouze 8109 diváků našlo v sobotu odpoledne cestu na ostravské bazaly, aby shlédlo první ligové utkání úřadujícího mistra proti Teplicím. A ti, co přišli, mnohdy jen kroutili hlavou, cože se to s tím Baníkem stalo. Už šance Tesaříka ve čtvrté minutě ukázala, kde asi bude největší slabina domácích, sehranost obrany. Baník nastoupil s pěti novými hráči, do jakési šance se ve 13. minutě dostal jeden z nich, Marek Zůbek. Jeho slabé nůžky však po štůlku překvapit nemohly. V 17. minutě zápasu přišel odvážný průnik do 16. kapitána Baníku Radka Látala. Tomáš Hunal jej zastavil až rukama a tak cudí Helebrant ukázal na penaltu. Tu Miroslav Matušovič s jistotou proměnil a na bazalech bylo veselo. Ne však na dlouho, stále více se totiž projevovaly chyby v obraně. Divecký měl ve 26. minutě pouze kousek k vyrovnání, když baníkovskou defenzivou prošel jako nůž máslem. Další horké chvilky před brankou domácích přinesla 39. minuta. Balón se tak dlouho pohyboval v 16. před Koenigem, až jej Mašek uklidil nad ostravskou branku. Špatná hra ostravských zadáků se v plné nahotě ukázala okamžitě po přestávce. Zpětnou přihrávku pospěchana Velkoborského vystihl Divecký a pohodlně vyrovnal. Po obdržené brance se hra domácích doslova zhroutila. Trest přišel v 80. minutě, kdy Veleba po další chybě málem roztrhl síť za Koenigem. Tentýž hráč mohl ještě v 92. minutě přidat třetí branku Teplic, ale prázdnou branku zpětky netrefil. Baník Ostrava FK Teplice 1-2. Středeční fotbalová ukolébavka, tak by se dal asi nazvat první poločas zápasu na Stínadlech, ve kterém diváky potěšila jen gólová střela ze 17. minuty, jímž autorem byl Jiří Sabou. O něco svěžnější druhý poločas přinesl nejprve vyrovnání. Z ojedinělé šance se před poštulkou trefil hostující Vladimír Malár. Zápas směřující k dělbě bodů nakonec remízou neskončil. V nastaveném čase rozhodl ve prospěch Teplic hlavou Karel Rada. Radek Divecký se nezapomněl pozdravit s domácími diváky. Jeho současný tým Teplice byl v první půli mírně lepší. Doležalovu nabídku ale nepřesně trefil Benát. Ve 20. minutě krásně rozběhl Doležal Diveckého. Z přímého souboje však vyšel vítězně domácí brankář Miller. V úvodu druhého poločasu zamířil těsně vedle domácí Pecka. Po hodině hry tak Boleslav Teplice 0-0. A tímto bezbrankovým výsledkem i zápas skončil. Pouhé dvě minuty dělili Drnovice v utkání v Teplicích od zisku prvních tří bodů. Ještě v 88. minutě totiž nováček z Drnovic vedl v Teplicích brankou Klinky, ale dvě minuty před koncem nejprve domácí Divecký vyrovnal a v nastaveném čase Mašek zajistil Teplicím vítězství 2-1. Teplice tak stejně jako ve středu proti Zlínu i tentokrát proti Drnovicím vybojovali vítězství až v nastaveném čase. Nevím, jako těžko se na to odpovídá, říkám prostě domácí první půl hráli dobře, špatně prostě je fakt, že i ty domácí zápasy předtím jsme taky hodně na poslední chvíli, musíme to zlepšit, no zase na druhou stranu je dobrý prostě, že se motivujeme a že prostě ten zápas dokážeme prostě otočit ještě, no. I bez ošetřovaného Korduly Jablonec překvapil Teplice už v páté minutě. Petr Smíšek se trefil do branky pod nově otevřenou tribunou a pak z radosti pokazil plánované oslavy. Já jsem mi měl domluvený, že jsem gola, takže poběžím k Radkovi Číškovi, kterýmu se narodil kluk a po něm ta tribuna zblbla, takže jsem běžel tam někam do rohu a když to, abych běžel za Radkem, tak jsem běžel tam někam pryč. No. Loni přestoupil do Teplic Jiří Mašek právě z Jablonce. V jehož dresu nastřílel 17 ligových gólů. V teplickém dresu se trefil po třetí. Dal jsem to jako každý zápas, každý mužstvo. No a myslím si, že bod je dobrý. A nebral jsem to žádný, že jsem tady hrál 8 let vlastně, bral jsem to jako každý mančas. Slovácko přijelo na sever Čech s vizitkou ofenzivně laděného mužstva, ale už od úvodu zápasu bylo znát, že tentokrát budou svěřenci Karla Jarolíma hrát trochu něco jiného. Domácí se k Drobišově brance dostávali komplikovaně a pakliže se dostali k zakončení, vypadalo podobně jako Benátovo v 10. minutě. Důležitými okamžiky zápasu byly také pády Dušana Tesaříka. V tomto případě se levý teplický záložník dožadoval penalty marně. První poločas byl na šance chudý, ani jeden z týmů nedopřával soupeři více prostoru. Mezi největší možnosti ke vstřelení gólu patřila po Maškově hlavičce šance Hunala. Upracovanou první půli vystřídala po 15 přestávkových minutách krátká úroda fotbalových překvapení. Prvním byla ve 49. minutě akce Verbíře s Tesaříkem, kterého před pokutovým územím zatáhl za dres Pavlík a záložník Teplic tentokrát pádem do velkého čtverce rozhodčího Čuřína přesvědčil. Pavel Verbíř 1-0. Tepličtí diváci ještě ani nestačili uklidnit vzestup pozitivních hormonů a přišlo vyrovnání. Hunal zpracoval Jarolímu v centr doběhu Johanovi a slovácký útočník našel na zadní tyči Martina Abraháma 1-1.
Dramatickou tříminutovku zakončil nápřahem do břevna Pavel Krmaš, kterému jinak pozice na pravém místě žlutomodré obrany zřetelně nesvědčí. Další pohlednou fotbalovou akci předvedla v 64. minutě trojice Pavlík Abraham Pospěch. Žil pro hosty bez přesného zakončení. O poznání lépe mířil 20 minut před koncem hry po další Ivanově příhře znovu Abraham, ale podařilo se mu jen vyrovnat bilanci trefených tyčí. Spravedlivou remízu pak nezměnila ani nebezpečná spolupráce Doležal Divecký. Teplice remizovali se Slováckem 1-1. To byla penalta, tak byla hodně p***ná, jako byl tam nějaký určitý kontakt s Tesilem, s Tesaříkem, ale myslím si, že když byl, tak byl před vápnem. Jako po mě šáhl rukou a držel mě, nevím, jestli nebyl před vápnem nebo ve vápně, nevím, ale prostě pískl to a byla, no. Penalta dala jiný ráz utkání, ve kterém slovácká záloha téměř smazala teplickou zbraň centry ze stran. Měli krajní záložníci víc bránit a celkově jsme dneska chtěli víc bránit a hlavně udělat aspoň bod, protože vždycky hrajeme dopředu všechno a jsme lepší a prohrajeme, tak aspoň je to takhle vyšlo. No tak je to ono, oni se nám to na silu prostě asi nejde, prostě i doma i venku se s nima hodně nadřeme a bývají to jako velice rovné zápasy, tak to se potvrdilo i teď. Dlouho z tohoto fotbalu jen bolely oči, až v 74. minutě zahájil Mašek trošku kostrbatým způsobem nevídaný úder, kterým Teplice zdeptali Brno. Hned poté totiž přišla jediná opravdu pohledná fotbalová akce v celém zápase. Brněnská obrana se jen dívala na perfektní kombinaci, kterou zakončil Benát. Aby toho nebylo málo, prosadil se z trestného kopu i Michal Doležal. Jasný náskok se zrodil během pouhých 5 minut. Brno stihlo už jen snížit na konečných 1-3 zásluhou Kroupy. Teplice tak letos stále ještě neprohrály a výhra v Brně je posunula už na druhé místo. Lize zatím suverénně vládne pražská Sparta. Na stadionu Slezského fotbalového klubu se oba týmy v koncovce hodně trápily. Jednak díky nepřesnostem v koncovce a také zásluhou oboustranně kvalitní defenzivní hry. V prvním poločase pouze teplický Verbíř jakoby našel odvahu ke střelbě. I když o chvíli později na druhé straně ukázal opavský Sviták, že jen odvaha nestačí. Druhý poločas byl fotbalově o něco lepší zásluhou domácích, kteří přece jen začali myslet více na útok. Tečku za Verbířovou snahou udělal v 54. minutě Jašek a teplická střídačka byla na nohou. Slezané se sice snažili, ale veškeré pokusy měly stejný výsledek. Poštulka byl bez práce. V 87. minutě ovšem hostující brankář udržel Teplické nad vodou. Kaufmanovu chybu napravil i díky Batistově nepřesnému zakončení. Ještě v téže minutě měl brazilský útočník v opavských službách podobnou příležitost, ale k Radově Malé domu mu chybělo půl kroku. V utkání Opavy s Teplicemi tedy diváci gól neviděli. Luděk Zelenka byl v zápase téměř neviditelný. Diváci si ho výrazně všimli až v 83. minutě při střídání. Nejdříve na něj pískali, že jde ze hřiště příliš pomalu, ale nakonec mu i vřele zatleskali. Ještě předtím v úvodu utkání pozitivně reagovali na Doležalu v kop do tyče. Domácí Teplice působili o hodně aktivněji. Maškův pokus šel nad. Stejný hráč se umně proháčkoval do Chvalovského blízkosti v 37. minutě. Brankář Chmelu však skvěle zachránil. Těsně před přestávkou obdržel druhou žlutou kartu v zápase Blšanský Milan Zachariáš a oslabené hosty čekala představa perné druhé půle. Realita byla jiná. Chmelaři dokonce zkoušeli i nesměle útočit. Tady je Pešírova střela. Kloudná teplická akce v druhé polovině přišla až 2 minuty před koncem. Nastartovaný Veleba předložil Diveckému tříbodovou nabídku. Ovšem Chvalovský si proti největší šanci zápasu poradil. Po následném rohu ještě hezky pálil Verbíř. Bezgólovou remízu Teplice z Blšany však nezměnil. Tříčlenou hordu teplických fans úvod zápasu pořádně rozehřál. Žlutomodrým opravdu vyšel. Druhá minuta, Lafatovi spadl míč v 16. očividně na ruku. Sudí Šedivý nechal pokračovat ve hře. Důležitá 4. minuta. Teplický záložník Petr Benát uzmul odražený balon a technickou ranou vstřelil svůj druhý ligový gól. 5. minuta. Penalta proti Budějovicím. Dvořák se ve skluzu zřejmě letmo dotknul rukou míče a sudí tentokrát pískal. Verbíř trefil z pokutového kopu tyč. Po divočině první 5minutovky se hra sklidnila. Severočeši však lepším týmem zůstali. Nebezpečně hlavičkoval Sabou, z úhlu neskoroval Fenin a proti Maškově pokusu se předvedl domácí brankář Filipko. Vstup do druhé půle naznačil jeho české šance, ale jen na chvíli.
Pozábal pálil do tyče a Lafata do boční sítě. Další těžkopádné snahy Dynama se rozmělnily uprostřed hřiště. Teplický break vedl Benát a Filipkem vyražený míč poslal doležal vysoko nad opuštěnou bránu. Pak sudí Šedivý nechal bez trestu volejbalový blok Grubra. Neviditelné útočníky Kuliče z Lafatu chtěl na poslední chvíli nahradit defenzivní Chlebek. Slabá hlavička skóre nezměnila. Teplické klubko se radovalo z výhry 1-0. Na Stínadlech měli nahnáno, jestli někdo na Teplice umí, tak je to Slavia. Vyhrála 6 z posledních 7 zápasů, jenže série skončila. Slavia zahrozila za celý zápas vlastně jen jednou, ale Forst neskóroval. Pak už zářil jen jeden tým, ten teplický. Nejdřív gólmana Černého nepřelstil Fenin a gól nedal ani Tesařík. Stínadla se radovala až do třetice. Těsně před odchodem do Šatence do centru Kaufmana položil Mašek a zařídil jediný gól zápasu. Po přestávce ničil Slavii hlavně mladíček Fenin. Zkoušel to nohou i hlavou, ale gól nedal. Teplice dohrávali v 10. Za tenhle zákrok dostala Rada červenou kartu. I tak ale vyhráli 1-0 a po čtvrté za sebou nedostali gól. Radu na místě středního stopera vedle Hunala zastoupil Martin Klein. Kvalita hry obrany tým ale neutrpěla. Dlouho nepustila Příbram do šance. Naopak ve 23. minutě si naběhl na centr Kaufmana Pavel Verbíř a mohl slavit svůj druhý gól v této sezóně. Příroda se ale střelci nepoklonila, o chvíli později se Verbíř vykoupal v jedné z louží na promáčeném trávníku. Příbram byla v útoku takřka bezradná, nejblíže k úspěchu byl v první půli Losej, trefil ale břevno. Před přestávkou utekli domácí obraně Divecký s Maškem. Radek Divecký akci zakončil střelou, kterou vyrazil gólman Sňozík. Po rohovém kopu zasáhl Sňozík ještě proti hlavičce Kleina. Po přestávce se Severočeši soustředili na brejky. Benát branku netrefil. Pak udělal chybu Barteska. Přesnost ale naštěstí pro něj chyběla i Maškovi. Ve 84. minutě měl dostatek času k přesné přihrávce doležal a Jiří Mašek nakonec přeci jen dostrkal míč do sítě Marily podruhé. V této sezóně se už Mašek trefil 4x. Doležal věnoval další centr s chutí hrajícímu Verbířovi. V samotném závěru hlavičkoval Turtenwald do břevna. Marila Příbram prohrála na svém stadionu s Teplicemi 0-2. Pavel Verbíř je v Teplicích 12. sezónu. Prvoligových branek nastřílel 57, nejvíce z celého kádru. V minulém kole proti Slávii nehrál. Příbrami nastoupil a trefil se po druhé v sezóně. Já jsem se jenom modlil, aby mě to Ruda Otepka nelíst, protože o mě asi možná věděl, ale byl na ten centr, myslím, Pepi Koupana krátké. Já jsem se jenom koncentroval na to, abych to trefil a vyšlo to parádně. Ve 12 ligových kolech nastoupil Verbíř 6x v základní sestavě. Celých 90 minut odehrál pouze jednou v 9. kole proti Blšanům. Samozřejmě jsem byl asi zvyklý třeba hrávat díl, ale nebo víc, ale já si myslím, že mužstvo nedělá jenom 11 lidí, mužstvo dělá 23 nebo celý tým. Je vidět, že prostě když přijdou karty zranění, že ten Vítka má šáhnout a to, že nastupuji pravidelně je jenom na mě. Já musím podávat takový výkon, aby jsem trenérovi dokázal, že třeba do toho základu patřím. Pro mužstvo je cený jednak v kabině, svým přístupem naprostý profesionál. Když nehraje, tak prostě pracuje pořád dál, žije s mužstvem a dneska předvedl, že je pan fotbalista. Místo nich měli defenzívu vystužit s číslem 6 Slovák Prekop a s 12 v lize debitující Škerle. Olomoucký plán vzal za své již ve 14. minutě. Po rohovém kopu doležel a závaru před hanáckou brankou fauloval Bednář Velebu a rozhodčí Beneš nařídil penaltu. Michal Doležel je bez problémů proměnil a připsal si svoji druhou branku v tomto ligovém ročníku. V 18. minutě posadil Benát přesný centr na hlavu Kaufmana a Vaňakovi zazvonilo pro změnu nad jeho hlavou břevno. Velice aktivní hrou se prezentoval v sobotu 32-letý Pavel Verbíř, po jehož akci hlavičce Veleby tradičně čaroval Vaňák. Husté se hodně zlobili na rozhodčího Beneše ve 33. minutě, kde jim po střetu Bednáře s Hunalem nevrátil penaltu. Největší šanci hostů pak spálil po změně stran v 59. minutě Bednář. Na poštulku nevyzrál. Naopak hodně vychýlenou muškou se po rohu Verbíře v 63. minutě prezentoval Veleba.
Trenér Uliční ve druhém poločase do hry nakonec pustil všechna tři ofenzivní esa. Gól ale jeho svěřenci nedali ani po tomto centru Kučery a voleji Randy. Teplice tedy porazili Olomouc 1-0. Sníh zbyl jen okolo hřiště, na fotbalisty čekal krásně zelený trávník. V první půlhy ale oba týmy příliš nevyužili. Pozorné obrany propustili jen Polákovu patičku a následnou středu pospíšila. O přestávce odstoupil zraněný Hunal a s ním odešla i jistota teplické obrany. V 60. minutě dal vedoucí gol domácí hlavou Jan Polák. Hra Slovanu po křídlech slavila úspěch. 65. minuta, Kysel centruje a Klein si sráží míč do vlastní sítě. Stejně jako před rokem ve vzájemném střetnutí těchto dvou týmů. Blize dosud neporažené Teplice se úplně rozložily. Zkázu Marečkova výběru dokonal Petr Papoušek dvěma trefami. Nejlepší obrana ligy dostala pořádný výprask. Liberec zvítězil 4-0. Vrátil se na třetí místo, Teplice zůstávají druhé, 6 bodů za Spartou. Ten tlak Liberce se stupňoval, v podstatě jsme si koledovali o tu branku. Soupeř toho využil, protože hrál velmi dobře, takže první porážka. Svým bývalým hrdinům zatleskalo na Stínadlech 9000 fanoušků. Rezek se zapojil do hry až po přestávce. Voříšek znovu nastoupil na pravé straně obrany od začátku první půle, ve které se ale ani jednomu z týmů v útoku příliš nedařilo. Nebezpečné byly podobné příležitosti Zelenky a Maška. Zajímavější druhý poločas otevřeli rychlou akcí Zelenka s Poborským a pohotovým zákrokem golman Poštulka. Obrana Teplic i s uzdraveným Hunalem začala mít problémy. Sivok hlavičkoval do tyče. S blížícím se závěrem se častěji tlačili do útoku i domácí. Verbíř utekl po křídle, Mašek ale neměl před brankou čas zamířit. V 60. minutě rozehrál roh Doležal. Akce skončila gólem Karla Rady, jenže rozhodčí Jára jej neuznal. Viděl totiž faul útočníka Maška na golmana Blaška. Severočeši ztratili koncentraci, za což málem zaplatili, kdyby Meduna branku zblízka nepřestřelil. Pak míč do sítě nedostal ani Benát a tak Teplice remizovali se Spartou 0-0. Rozhodčí Jára odpískal faul útočníka Jiřího Maška na Jaromíra Blaška. Tento záběr ale ukazuje spíše nedovolený zákrok hostujícího golmana na teplického kanonýra. To, že Jára posuzoval souboj právě těchto dvou hráčů, potvrzují gesta, která si s Jiřím Maškem vyměnili. Teď jsem měl možnost sledovat ten záznam a já jsem tam faul neviděl. Já naopak viděl faul od Jardy Blaška, který Jirku Maška spíš postrčil, aby si udělal místo, a pak špatně trefil balón. Trefil ho do Karla Rady a od jeho hlavy se to odrazilo do brány, něco podobného, jak dostali se Nejmače. Tak ježišmarja, jako rozhodčí gol neuznal, abych se v tom nepitval, jako jestli byl faul, nebyl faul, písknul to. Nebyl to tak strašný, ale písknul to, no tak jako tady se není o čem bavit. Plán Teplic se začal bortit už v 5. minutě, kdy Žubáček přesným centrem našel Činčalu, který překonal Poštulku. V zápětí málem teplického golmana překvapil Vidlička, jeho nepovedený centr se otřel o břevno. Teplice zůstaly hodně za očekáváním, ve 32. minutě promarnili asi největší šance na vyrovnání Mašek a po něm i Sabou. Zápas definitivně rozhodla 57. minuta, další Hubáčkův centr našel Malára a po jeho přiťuknutí Švach nezaváhal. Kdyby v 77. minutě proměnili svůj únik Lasota a hlavně střílející Malár, mohl návrat trenéra Marečka do Zlína skončit debaklem. Zlín Teplice překvapivě, ale zaslouženě 2-0. Se sněhovou pokrývkou se musel vyrovnat i kostarický reprezentační útočník v barvách Teplic William Suncing. V první šanci se ocitli hosté, po centru Baranka likvidoval v 5. minutě Bednářovu hlavičku brankář Poštulka. Teplická Stínadla, zaplněná 4000 diváků, začala jásat ve 13. minutě. Maškova dorážka po Suncingově střele ale nebyla gólová kvůli offsidu. Aktivitou hýřící Kostaričan Suncing se blízkl i několika dalšími akcemi, branku však nedal a nakonec ho ve druhém poločase vystřídal Rilke. Po změně stran v 50. minutě pozoruhodně netrefil odkrytou branku Sabou. Teprve v 60. minutě se domácí mohli radovat. Po obrovském závaru před mladoboleslavskou brankou střílel Mašek a jeho střelu do sítě nenápadně tečoval Pavel Krmaš. Hosté mohli vyrovnat v 71. minutě. Střídající ligový debutant Brunslík se své první gólové šance ještě trochu zalekl.
Nevídané věci se udály v nastaveném čase. Běžela 91. minuta. Nejprve nenašla kýženého adresáta Benátova přihrávka. O pár sekund později pro změnu nepotvrdil vítězství Teplic další obrovské příležitosti Fenin. A tak přišel trest. V 92. minutě se podruhé v utkání objevil sám před poštulkou 19-letý David Brunslík a tentokrát si svůj první ligový gól již ujít nenechal. Přesto Teplice boj nevzdali a v 96. minutě doležel ještě trefil břevno. Na konečné remíze 1-1 to ale nic nezměnilo. V modrém hrající Drnovice se museli vypořádat nejen s absencí potrestaného Čápa, ale navíc také nemocného útočníka Holendy. V 18. minutě po trestném kopu Onofreje nasměrovala hlavička Schindlera míč do tyče teplické branky. Při další standardní situaci už hosté tolik štěstí neměli. Po přihrávce Onofreje se z 25 metrů parádně trefil do růžku poštulkový Svatyně Radim Holub. Severočeši si největší šanci vypracovali až v závěru prvního poločasu, ale half volley doležala na brankové čáře odvrátil Schindler. Po změně stran přišli na trávník s ofenzivnějším pojetím hry hosté, jenže ani Verbíř nedokázal zamířit přesně. První jarní porážku Teplic pak spečetil v 60. minutě opět Holub. Drnovice vyhráli zaslouženě 2-0. Pouhé 3000 domácích fanoušků naladili optimisticky 3 teplické šance vměstnané do úvodní čtvrt hodiny. Hned po 70 vteřinách Suncik napálil jen do Soudilovo pozadí a nadoležala marně zívala odkrytá brána. Ex-jablonecký ostrostřelec Mašek měl o motivaci postaráno. Po vysunutí Sabá dal možná míči opačnou faleš. Po skvostné nabídce Suncika zakončení jednoduše nezvládl, tak jak by bylo zapotřebí. Jablonec poté vyrovnal hru, ale z vyhřívaného trávníku se až do konce utkání po hříchu vytratili gólové šance. Špit včas uklidil míč před dotírajícím roztančeným Kostaričanem Suncigem. A zimní exotická posila Teplice nedokázala prosadit, ani když měla relativně dost času na střelu. Jablonec byl dnes směrem vpřed velmi nevýrazný. Daleký pokus Číška budíš registrován jako nejnebezpečnější v utkání. Trenér Mareček se poté snažil oživit bezubou domácí ofenzivu Verbířovou zkušeností. Se standardkami bývalého kapitána Teplic ale neměl brankář Špit výraznější potíže. A protože se Teplice vlastně ani nedokázali propracovat k nějakému závěrečnému tlaku, nemohlo utkání skončit jinak než 0-0. Patris momentálně neměl profesionální smlouvu, čili působil jako amatér a využili jsme té možnosti, že tady v tomto termínu se dá ještě přestupovat nebo dělat transfery nebo hostování jako amatéři. My máme potíže se zraněníma dlouhodobýma, jak už Tomáš Hunula, tak Dušana Tesaříka. Je to hráč, který má ligové zkušenosti, jednak má i univerzalitu v tom, že může hrát ve stoperské dvojici nebo jako defenzivní záložník, proto jsme využili tuto možnost překlenout tady to období. Já jsem spokojen. Ne, začínal jsem trénovat ve čtvrtek. Myslím, že příští zápas bude lepší. Trenér Teplic Mareček se vrátil domů, bydlí vlastně kousek od stadionu a chtěl se před známými vytáhnout. Málem se mu to povedlo. Hned ve druhé minutě se řítili na branku Benát a Sansing, ale školácky vyrobili offside a gól neplatil. V 18. minutě se zajiskřilo mezi Feninem a Dostálkem. Teplický útočník zahákoval Dostálkovi nohu, ten mu za to šlápl do rozkroku a musel do šaten. Přesilovku Teplice nevyužili. Čtvrt hodiny před koncem trefil Rilke jen břevno a chvíli na to se velké šance zalekl Verbíř. Slovácko po 6. z posledních 8 zápasů s Teplicemi remizovalo. Tentokrát 0-0. Jiří Mašek se do sestavy vrátil po jednozápasové pauze a měl být hlavním tahounem Teplic na cestě za vítězstvím. Brňané se v úvodu dopracovali k hlavičce Zelenky. Domácí vzrušil střed golmana Václavíka s útočníkem Rilkem, po chybě obránce Šustra. Zkušený Verbíř střílel často, branku ale netrefil. Až ve 29. minutě rozehrál trestný kop Rada. Krmaš vyhrál souboj pro Jiřího Maška a ten předzápasový úkol splnil. Vstřelil vedoucí gól. Pak se marně natahovali po centru doležela Krmaš s Rilkem. V ledišti stadionu na Stínadlech seděli také zranění Zůbek a Siegel a také Švancara, který se do kádru Brna nevešel. Po přestávce začali jejich kolegové směle, večeřa minul branku jen těsně.
Na druhé straně předurčil problémy soupeře při bránění standardních situací hlavičkou Dobřevna Krmaš. Nejdříve ale musel podržet teplický tým golman Poštulka, který chytil šanci Musila. Poštulkův protějšek Václavík, slavící 29, se ocitl pod velkým tlakem po hodině hry. Rilke mířil přes hlavu vedle. V 70. minutě rozehrál Rok Verbíř. Míč se dostal až ke Karlu Radovi a ten zvýšil na 2-0. Osmdesátá první minuta a další Rok Verbíře. Tentokrát zakončoval Jiří Mašek. Hosté se dožadovali offsideu. Tento záběr ale ukázal, že tomu tak nebylo. Mašek se v sezóně trefil po 8. V závěru se do přestřelky úspěšně zapojil také střídající Michal Belej. Teplice se po dlouhé době radovali z vítězství. Brno porazili 3-1. Teplice vyhrály po 6 zápasech. Velkým dílem k tomu přispěl uzdravený Jiří Mašek. Na střelce 40% všech teplických branek domácí hodně sázeli. A on je dvěma góly skutečně popostrčil zase blíže vysněné kvalifikaci o Ligu mistrů. Měl jsem nějakou virózu, letě mi vzali mandle, jsem měl operaci a teď mi to tam trošku sedlo. Takže jsem bral antibiotika týden, potom týden jsem vlastně ještě netrénoval, byl jsem hrát za B tým. No a ještě to není ono, no, ale cítil jsem se, dneska jsem se cítil docela v pohodě. To náš nejlepší střelec, dal si myslím už asi 8 gólů a hodně na něj spoléháme vepředu, protože má vysokou postavu a hodně udrží balony a dokáže i v těch šancích to zakončit dobře. Teplicím vycházely standardní situace. Když Mašek zvýšil na 3-0, chtěli Brňané offside, ale neoprávněně. Abych řekl pravdu, já nevím, ale vím, že při tom rohu tam stál někdo utyče, ale nevím, jestli v tu chvíli tam byl nebo nebyl, ale rozhodčí to nechali být. Teplicím se přiblížila konečná druhá příčka, otevírající cestu do Ligy mistrů. Vítězství přišlo právě včas. Dneska pro nás je to vítězství hodně důležitý, že dneska si myslím, že jsme předvedli dobrý fotbal a pro nás to bude těch zápasů určitě velký pozbuzení. Uvolněné místo v teplické sestavě zaplnil Kostaričan William Sancing a trenér Mareček mohl být s jeho výkonem spokojen. Úvod utkání ovšem patřil hostům a velmi povedené spolupráci Jana Svátka s Robertem Zeherem, po níž se Svátek opřel do míče levačkou a Poštulka jen pohledem registroval míč po odrazu od tyče. Od Slezanů to ale bylo na dlouhou dobu vše a pány na trávníku se v dalším průběhu hry stali domácí fotbalisté. Po nečekané chybě golmana Bobouka se k zakončení dostal Sancing, ale vystřelil slabě. Gól tak přišel po další překvapivé akci. Téměř 50-metrový aut Kaufmana sebral v běhu pod svou moc Rilke a předložil ideální přihrávku Verbířovi. Pavel Verbíř neměl se zakončením problém a Teplice vedly 1-0. Rilke patřil po celé utkání k nejaktivnějším hráčům, jen za odevzdanou práci nebyl gólově odměněn, přestože v několika případech zakončoval nadějně. Pokud opavskou branku zasáhl, zmařil jeho snahu připravený Jiří Bobok. Severočeši také v tomto utkání mohli žehrat na špatnou koncovku, především z pravé strany často létali před opavskou branku nebezpečné centry, ale druhý gól domácím nebyl souzen. Teplice odehrály poslední čtvrt hodinu dokonce v početní převaze. Krajčovič byl za svůj faul vyloučen rovnou, přestože už měl žlutou kartu. Rilke byl totiž zastaven v solovém postupu na Boboka. Domácí hráči nedovolovali soupeři v podstatě nic a v závěrečných minutách navíc mohli svůj náskok opět zvýšit. Rada ovšem hlavičkoval mimo a ani další možnosti ke druhému gólu nevedli. Teplice porazili Opavu 1-0. Teplice se po výpadku v Drnovicích vrátili k precizní defenzivní práci a uhráli 11. nulu v sezóně. Utkání s trvalou převahou domácích rozhodla 11. minuta. V ní bylo nejprve autové vhazování přisouzeno opavským hráčům, ale paradoxně z této situace gólově těžili Teplice. Ten levý bek, Dujka, myslím, že to byl, šel moc daleko od toho místa, kde se to mělo házet, takže rozhodčí to zpátky otočil a řekl jsem do limu, ať mě to hodí a že to tam hodím až za ně, za ty obránce a vyšlo nám to. No. Jejich obránci byli moc vysoko, tak jsem si počkal a Josef mě viděl asi nabíhat, tak mi to tam hodil. No. Tak jsem to tam dal Pavlovi Verbířovi a to tam ještě dál. No. Pro Josefa Kaufmana jsou dlouhé auty typickým znakem. Z jeho schopností spoluhráči často těží. Já myslím, že to je dispozice, jako tohle není potřeba trénovat, tohle prostě ten hráč musí v sobě mít daný. Jako. Tak určitě je to nějaká zbraň, ale jako, že bychom se tomu jako na tréninku vysloveně nějak věnovali, to ne zas. Teplický kouč často míchá sestavou především kvůli zraněním. V Blšanech se teplická jedenáctka nemohla dlouho rozkoukat a navíc už po 7 minutách prohrávala. Šourek přes pokyn trenéra Bílka nestihl doběhnout k rozehrání trestného.
a tak se chopil zakončování. Odražený míč od břevna pak vrátil do branky druhým gólem v sezóně Vojtěch Schulmeister. Neuběhlo ani 8 minut a Blšany vedli už 2-0. Další devátého standardka skončila v síti po hlavičce Martina Horáčka. Trenér Mareček zavelil do útoku a Teplice dokázali dát poměrně rychle kontaktní gól. Fenin přihrál před branku Radovi a jeho střelu tečoval před chvalovským Jiří Mašek 2-1. Nervy hostů poté podráždil záhadnou malou domů Abanda, ale dramatičtější situace se odehrávaly více před domácí bránou. Maškovu hlavičku skvěle vyrazil Chvalovský a půle tak skončila vedením Blšan. Ve druhém poločase Teplice přitlačili a gólman Chmelařů byl ve stálé pozornosti. Málem ho překvapila tečovaná střela Kaufmana. V 65. minutě pak přišel druhý gólový moment hostů. Chvalovský špatně trefil nebezpečný centr a Ryška vyrovnal. V souboji s Horáčkem však podle našich záběrů protihráče fauloval a gól proto lze označit za sporný. Teplice si ovšem bod za aktivitu ve druhém poločase zasloužili. Mnoho jim nechybělo ani k vítězství, ale nakonec se před zaplněnými ochozy spravedlivě rozdělili obory s domácími Blšany. Při absenci vykartovaného Kuliče zůstával David Lafata v útoku osamocen a příliš se neprosadil. Českobudějovičtí v úvodu ustrašeným dojmem rozhodně nepůsobili. Ve druhé minutě se cvičili pohlednou akci Gruber se střílejícím Plockem. O minutu později vystřihli vyzkoušenou spolupráci na ostro a Jaromír Plocek parádním způsobem překonal Poštůlku. Domácí se ale nesložili, v 10. minutě trefil Fenin břevno a míč se od nohy Davida Homoláče odrazil nešťastným způsobem do vlastní branky. Naopak o chvíli později se míč od Maška odrazil pro Teplice nežádoucím směrem. Ve 38. minutě vyskočili na roh Verbíře dva, Martin Klein a brankář Kafka. Jejich souboj posoudil rozhodčí Šedivý jako čistý a Teplice tak šli do kabin s vedením 2-1. Po změně stran vypálil aktivní Martin Fenin z hranice vápna a nad Kavkou po druhé v utkání zahřmělo břevno. V 50. minutě vyrazili dopředu hosté a Roman Pivoňka dal svoji první ligovou trefou gól z kategorie exkluzivních. Do stejného šuplíku nelze nezařadit také zákroky gólmana Kavky, na kterém se o chvíli později utrápili Fenin s Maškem. Do přehlídky lahůdkových momentů se zapojili také tepličtí. V 60. minutě trefil dalekonosnou střelou z první Pavel Verbíř. Teplice vedli 3-2, ovšem vyrovnat mohl v úniku sám na Poštůlku Lafata. Teplický brankář ale potvrdil, že v situacích 1 na 1 patří u nás k nejlepším. V 80. minutě potrestal nedovolený zákrok na Maška z penalty Michal Doležal 4-2. A to nebylo pro nedělní podvečer na Stínadlech vše. V 90. minutě vyřešil netradičně malou domu hostující gólman Kafka a Pavel Verbíř svoji asi nejsnadnější trefou v kariéře rozhodl o vítězství Teplic nad Českými Budějovicemi 5-2. No a my se můžeme podívat na nejdůležitější okamžiky tohoto utkání. Tady po Feninově hlavičce nedosáhl na míč Mašek, pak hlavičkoval Krmáš, no a Mašek nechtěně vykopl ten míč, který směřoval do slavistické branky. Na konci prvního poločasu přišlo, nebo lépe řečeno přišel úvodní gól zápasu, dal ho Pavel Forst po Zbončákově přihrávce. Pavel Forst byl ovšem v offsideu. Slavia ale každopádně šla do kabin s jednogólovým náskokem ve druhé půli. To byl Martin Zbončák, který vykopával po Ryškově pokusu míč z brankové čáry, pak se pokusil ještě Ryška hlavičkovat. Golman Kozáček byl na místě, no a tady neuvěřitelná hrubka obrany Teplic, tam se nedohodl Klein s Karlem Radou, nikdo si nehlídal Pavla Forsta a ten už dal regulérní gól. Dobře si tyto pohyby Tomáše Poštůlky zapamatujte. Vícekrát už v pohybu teplického golmana v našem sestřihu neuvidíte. Příbram se držela v úctivé vzdálenosti od teplické branky, natož aby na ní nebezpečně vystřelila. První poločas obsahoval vše, kromě fotbalu. Mašek si míč v jasné šanci ukopl, na druhé straně Mendy proválal ideální okamžik ke střele. V 35. minutě si k brance neproklestila cestu ani střela Ryšky. Až v 41. minutě zavítal na Stínadla fotbal, bohužel jen naskok. Jiří Mašek se utočil kolem obránců a z první kloubné akce zápasu dal svůj 10. gol v této sezóně. Zvýšit mohl ještě před přestávkou Krmáš, předvedl se ale gólman Pařízek. Po zbytek zápasu už ale ztratil fotbal na Stínadlech trpělivost a ze hřiště zmizel. Rilke nespracoval ideálně míč, příbramský Penner si vzal zase na mušku rohový praporek.
O zábavu diváků se tak staral střídající Petr Benát. Po jeho parádním uvolnění ale následovala přihrávka na nikoho a sám Benát už následně střílel z offsideové pozice. Další příležitost domácích měl Ryška. Po centru Verbíře chyběla jeho hlavičce Razance. Největší šanci utkání tak pro domácí vydobil gólman Pařízek. Pokus kolenem dotírajícího Ryšky zachránil na čáře Podraský. Teplice vydřeli 3 body za vítězství nad Příbramí 1-0. Máme 3 body teďka před Slávií, vlastně Slávie hraje, dohrává zítra. Uvidíme, jak se ta celá situace vyvine, protože dokonce zbývají 4 kola a nás teďka čekají sami dobrý soupeři ze špičky tabulky, takže myslím si, že to bude zajímavé až do konce. Koukáme se na zápas od zápasu, teď jsme měli Příbram, vyhrálo se a další zápas hrajeme v pondělí, koukáme na Olomouc, ale já o tomhle to nechci spekulovat, ve hře je 12 bodů a se uvidí. K bodovému zisku vykročili hosté rázným krokem, i když jim k tomu pomohla domácí obrana, která nechala ve 2. minutě Pavla Verbíře opuštěného. Ve 13. si díky kiksu spoluhráče Bednáře vychutnal brankáře Poštulku Petr Babnič a vyrovnal. Druhou půli začali lépe Tepličtí, stejně jako v té první přesněji kombinovali a spoléhali na rychlé brejky. V 63. minutě se opět dostali do vedení po krásném voleji Ondřeje Sabo. V 82. domácí se štěstím vyrovnali. Po řadě jejich nepřesnostech skoroval přes obránce Aleš Bednář. Minutu a půl na to se diváci nestačili divit, když se po rohu Koeniga a hlavičce Petra Babniče dostali domácí do vedení. V poslední minutě však pohrdl 3 body Radek Špiláček, který po Doležalově rohovém kopu překonal vlastního brankáře Vaňaka. Olomouc Teplice 3-3. Teplice se vytasily na Liberec nejen s Jiřím Sabouem v základní sestavě, ale především s početným žlutým komandem v zádech. Kdo totiž přišel na stadion v teplickém dresu, měl vstup zdarma. Ani teplický 12. hráč o síle 5,500 fanoušků nepomohl domácím v 5. minutě pokrýt Miroslava Slepičku, který elegantně doklepl do branky hlavičku Poláka. Následným saltem pak oslavil 7. gól v sezóně. O minutu později mohl vyrovnat Mašek, zblízka ale přepálil. Zatímco Teplice měli tlak, Liberec podnikal nebezpečné výpady. Před Slepičkou předvedl málem sebezničující zákrok Martin Klein. Na druhé straně uzdravený Jiří Sabou parádně protáhl Marka Čecha. Vyrovnáno nebylo ani po hlavice Rilkeho. Marek Čech dalšímu slavnému Čechovi Petrovi ostudu v brance rozhodně neudělal. Z obdobné situace na druhé straně neuspěl ani Zápotočný. Dobře postavený byl pak teplický golman Poštulka při pokusu Lukáše. Teplice nemohli branku za žádnou cenu zamířit. Po průniku Mareše neoslovila prázdná branka ani Jiřího Maška. V 80. minutě odpustil sudí Královec faul Poštulky na Papouška. Míč se do branky nejenže nedokutálel, pochrumanému Papouškovi navíc ještě naložil vlastní spoluhráč Polák. V závěru sadili Teplice na totální ofenzívu, nebezpečnější ale byly liberecké brejky. Trenér Griga před zápasem prohlásil, chceme dokázat, že nejsme slabší než Teplice, a to se jeho svěřencům povedlo. Další šanci sice nevyužil Došek, Liberec ale porazil Teplice 1-0 a drží si pohárovou naději. Teplice prohráli doma sice po dlouhých 22 zápasech, ovšem v nejméně vhodný okamžik, protože ztratili aktuální 2. příčku. Severočeši na začátku zápasu už věděli, že Slávia z Blšany pouze remizovala. Jakékoliv kalkulace však Tepličtí popírají. Absolutně ne, protože my se především chceme soustředit na svoje zápasy a my jsme do toho utkání dnešního chtěli i naplno, chtěli jsme vytězit, bohužel se nám to nepodařilo, přestože tam byly šance nebo spousta šancí, které jsme neproměnili, ale liga ještě nekončí, jsou 2 kola před náma. Nejsme blbí, že jo? Věděli jsme, že Slávie remizovala, ale aby jsme půl hodiny nebo 20 minut před zápasem vlastně mysleli na to, že Slávie ztratila, to by byla asi největší kravina, kterou by se mohli udělat, když jsme se soustředili na náš výkon. A jak už jsem řekl, dneska jsme podali slušný výkon, ale bohužel jsme dali gól Liberec a proto vyhrál. Liberec má v tabulce 42 body, ovšem trenér Stanislav Griga počítá jinak. Podle něho vybojovali jeho svěřenci na hřišti o 6 bodů víc a mělo by jim teď patřit 2. místo. Liberečtí doufají, že jim odvolací a revizní komise vrátí body odebrané kvůli korupci. My v podstatě od začátku hráme takuto divnou. Karel Rada obraně nijak citelně nescházel, Baník totiž za první půli nevystřelil na branku. Za to Teplice udeřili po 8 minutách. Uzdravený Jiří Sabou nastoupil o víkendu po 3 měsících v základní sestavě a nyní dal důležitou branku. Jestli někomu tento zápas nevyšel, byl to gólman Vašek. V 29. minutě se nechal přeskočit Martinem Feninem a Teplice vedli 2-0.
Zatímco Ostravští pojali utkání hodně uvolněně, Severočeši pokračovali v zábavě pro diváky. Z autorské dílny Pavla Verbíře vyšly dva skvostné polotovary, gólem ale neskončili. Přesto Teplice porazili Ostravu 2-0. Před zápasem se vedení Sparty rozloučilo s brankářem Petrem Koubou, který ukončil aktivní kariéru a ve Spartě se bude starat o golmany. Pak se začaly dít v Toyota aréně věci, i když je pravda, že vzhledem k posledním zápasům to nic mimořádného nebylo. Ve třetí minutě Rilke všem utekl a překonal i Blaška, který vyběhl až za velké vápno. 1-0 pro Teplice. Rozdíl v nasazení byl zejména v úvodu propastný. V Rilkeho stopách se vydal o chvíli později i Mašek, ale Blažek byl tentokrát úspěšný. Po druhé inkasoval v 19. minutě. Odražený míč parádně trefil Emil Rilke. Jeho druhý gól znamenal vedení Teplic 2-0 a konečnou pro stopera Homolu. Místo něho Hřebík poslal na hřiště ve 20. minutě Reska. Spartanské trápení na chvíli přerušil Michal Kadlec. Po Matušovičově přímém kopu se poprvé trefil v rudém dresu. V úvodu druhé půle fanoušci Sparty poblahopřáli k 47. narozeninám bývalému trenérovi Strakovi a spílali současnému kouči Hřebíkovi. Atmosféra nemohla hráče příliš motivovat. V umorném vedru ztratil formu i nejlepší střelec ligy, Tomáš Jun. Sparta měla ve druhé půli více šancí, ale už nevyrovnala. Ostudný konec ligy Sparta nezvrátila. Prohrála s Teplicemi 1-2 a šla si převzít pohár. Sparta už... Téměř celou sezonu se Teplice pohybovaly do třetího místa. Ligu mistrů se mohli vykopat vlastními silami, ale především zaváhání proti Liberci je o tuto možnost připravilo. Nás mrzí, že jsme po těch 29 kolech, kdy jsme většinou byli na druhém místě, to druhé místo nezískali, nicméně je lepší litovat, že jsme mohli něco prožít, než litovat toho, že jsme nemohli prožít nic. Jsme rádi a teď si jdeme vychutnávat radost, takže v Teplicích narazte štěňata.